Prostě to skipnu, protože já absolutně nevím co, žádné tělo jsem nenašel, nic takového, takže jako bohužel, ale jestli to někdo viděl, kdo ho zabil, tak jako klidně, ale já teda vůbec jako někoho jsem neviděl, možná tak dva lidi, ale na mrtvé tělo jsem fakt nenarazil, takže já skipneme vote, protože tam to nemá smysl. Zdravíčko lidi, a vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Dnes se spolu podíváme na něco zcela extra, a to na hru Among Us. Opravte mě v komentářích, pokud to vyslovuji špatně, protože jak už jsem zmiňoval v předešlých videích, má angličtina není zcela perfektní, avšak je nezávazná. Nicméně, pokud se nacházíme v této hře, znamená to jediné. Máme super výkonný počítač, který rozjede tuhle hru, na kterou potřebujete 1 GB RAM, 0,90 MHz procesor a 250 MB místa na svém úložišti. Nedělám si samozřejmě srandu, nicméně vy, co mě sledujete na Instagramu, anebo sledujete komunitu YouTube, tedy komentáře komunity, aby jsme byli přesnější, tak jistě víte, že už ve čtvrtek odpoledne mi dorazil počítač domů, a věřte mi nebo ne, je to opravdu našlapaná a celkem úžasná sestava. Jedná se o 4GB grafiku MSI GeForce GTX 970, opravdu mega fózní výkon, jsem opravdu spokojený, a to jak s renderem, tak celkové vlastně zpracování her, takže hry, které mi kdysi dělaly hodně velké potíže, dnes už nedělají žádný problém ani na full detaily, takže jsem opravdu velice spokojen. Co se týče procesoru, tak tam máme Intel Core i5 10. generace, za což jsem taky strašně moc rád, a pan jménem Boris mi dokonce ještě nějak upravil nějak výkon těchto komponentů a zapl mi tam speciální výkon, nějaký ten boost na hry, takže je to opravdu super, a počítač, který mi předtím jsem počítač nastartoval za necelých 10 vteřin, teď to je za necelých 5, což je opravdu jako mega rozdíl, jo. Máme tady 16 GB paměti RAM. Neřeknu vám teda přesně typ těch ramek, protože jsem to ani tak nějak nepoznal a krabičku od nich nemám, nicméně takhle, abyste si nemysleli, že jsem dostal počítač bez krabic. Já mám doklady, všechno, jo, kdybych chtěl, tak to teďka vlastně můžu mít i tady u sebe a čisto z toho, ale řekl jsem si, že nebudeme úplně takhle diskrétní, a teda diskrétní, ano, to sice bychom mohli být, ale my budeme víceméně detailní a no víte co, nebudeme to tady prostě rozebírat. Jedná se mi o to, že máme prostě 16 GB RAM o frekvenci 2666 MHz, což je taky celkem úžasný rozdíl, a můžu vám říct, že celkové zpracování Windowsu je super. Předtím jsme používali Windows 10 Pro, teďka využíváme Windows 10 Home, a bylo mi řečeno, dokonce jsem si to ověřoval, že mezi rozdíly Home a Pro je takový, že Pročko je spíše vážně pro ty firmy a je tam jenom zbytečných pár funkcí navíc. Takže co se týče operačního systému, i kdyby mi tam nechal sedmičku, u které skončila podpora už teďka v lednu 2020, tak je mi to úplně uprdele, protože ten Windows je prostě úžasný. Ale tím, že za ty roky už jsem si zvykl na tu desítku, tak samozřejmě vůbec žádný rozdíl jako takhle. Bylo mi to de facto úplně jedno. Nicméně víte, že jsem na ten počítač čekal celkem dlouho, kamarádi už mi to taky celkem vyčítali, ale řeknu vám, že mi to až tak nevadí, protože já si radši počkám, a jak se říká, kdo si počká, ten se dočká, a já jsem si počkal a dočkal jsem se, a můžu vám říct, že jsem se dočkal sakra dobře. Počítač jsem, ta bedna zůstala teda stejná, jak jsem měl tu červenou, pokud si pamatujete z videí, takže tu si akorát do budoucna asi jenom kosmeticky vylepším. Zdroj tam máme 500 W, což si myslím, že je úplně úžasné. Základní deska MSI B460M Ačko Pro. Kdyby to někdo chtěl vyhledat, tak můžete. Je to teda jako super, když tak, pokud by se mi chtělo, tak vám dám do popisku tohoto videa odkazy na tyto, nebo názvy těchto produktů, a vy už se když tak podívejte na internet, kolik to zhruba stojí, a můžete se podívat a udělat si představu. Takže je to v popisku videa, abyste to měli mít normálně popsané, takže v klidečku. Já jsem teda spokojený, celková sestava mě vyšla na nějakých 14 000 korun, s tím, že jsem tam dostal ještě svoje nějaké slevy, takže nedivte se, že vás to bude stát něco přes 20, protože já na to mám prostě slevy, protože jsem frajer a tečka. Nicméně, já tady nejsem od toho, abych tady obkecával můj počítač. Řekl jsem teda, že na to bude zvlášť unboxing, to jsem řekl, ale vzhledem k tomu, že vlastně nerozbaluju Fungonovou sestavu z
krabice, tak by to byl celkem jako divný unboxing, takže to jenom tady k tomuhle. A my už se vrhneme na tu naši Among Us hru, kterou samozřejmě budeme hrát online. Find game, jmenujeme se Frajer, protože jsem prostě Frajer, jasné. Ještě jednou, tady rychle se připojíme. Tak a jsme tady, už jsme tu. Abych pravdu řekl, tak jsem tuhle hru moc nepochopil. Jediné, co si pamatuju, je, že prostě... se tady musíte si vybrat nějakou svou barvu. Já bych chtěl teda zelenou, ale ta už je obsazená, takže bohužel. Nicméně, jedná se o to, že jsou tady jeden nebo dva vrahové tady jsou prostě a vy musíte přijít na to, kdo to je, pokud teda nezdechnete, že jo. Je tam nějaké to hlasování a tam se jako na to přijde. Upřímně, tahle hra stojí 4 Ečka, takže jsem si řekl, že OK, zkusím toho, každý mě teďka přemlouvá, abych to prostě zkusil hrát, ale já nevím, moc mě ta hra jako nebere, ale díval jsem se, že má docela velkou sledovanost na YouTube, takže jsem si řekl, že to teda jako zkusím a kdyby vás to teda bavilo, tak můžeme když tak natočit nějakou sérii, dneska já to mám spíše jenom takhle na pozadí, protože jsem chtěl spíše s vámi probrat nějakou tu hru nebo tak něco. Ale to záleží čistě jenom na vás a zdali moje videa vůbec sledujete, což se vlastně dostáváme i k té další věci. Pokud jsi na kanále nový a vůbec nevíš o co go, tak mi nezapomeň dát prosím tě like na tohle video, případně i na ostatní a co, jako jak nalezené tělo, ok? Případně mi dát nějaký ten lajčík a hlavně mě nezapomeňte sledovat na Instagramu, protože tam se většinou dozvíte všechno včas a hlavně přesně. Já prostě to skipnu, protože já absolutně nevím co, žádné tělo jsem nenašel, nic takového, takže jako bohužel, ale jestli to někdo viděl, kdo ho zabil, tak jako klidně, ale já teda vůbec jako nikoho jsem neviděl, možná tak dva lidi, ale na mrtvé tělo jsem fakt nenarazil, takže já skipneme vote, protože tam to nemá smysl. Jo, I did not see anyone, I didn't see anything, ok. Takhle, aby jsme si ujasnili moji angličtinu. Co se týče čtení angličtiny, tak jsem v tom podle učitelky dobrý, ale jakmile už mám něco přeložit, tak to je horší. Pokud teda nevím, zhruba takhle, já se občas podívám na článek, podívám se, o čem by to tak mohlo být, zkusím to nějak odvykládat, protože většinou nemůžete překládat všechno doslovně, ale párkrát už mi to vyšlo, tak jako jo. No one was... Dobře, v pohodě, nebudeme číst, ať se tady nestrapníme, že jo? Každopádně bych vám chtěl velice moc poděkovat za vaši podporu, lidi, jste skvělí. Aktuálně máme 54 odběratelů a já jsem říkal, že pokud dáme do konce roku 100 odběratelů, tak mám pro vás připravený speciál. A abych vás ještě více napijal a trošku více nabudil k tomu, abyste vlastně začali odebírat tenhle kanál, ne, že bych vás teda chtěl nějak donutit, ale chápme se, tak... Mám pro vás připravené jedno malé překvapení, které vlastně teďka realizuju už nějakou dobu a myslím si, že to bude celkem super, když vás všechny přesvědčím o tom, že tenhle kanál není jenom o tom, že prostě nějaký blbec v masce tady dělá ze sebe trapáka, to ne. Chci vám ukázat, že toho mám na YouTube připraveného více než dost a tím videem vlastně si možná aj způsobím první strike, kdo ví. Každopádně bude to fakt jako pecka, realizuju to už asi hodně dlouho, takže ježiši ne. Proč? Ježiš. 1, 2, 4, 3. Pojď. OK. Dobré, to bychom měli. Běž, jsem to... já jsem nic nenašel, pro boha. To není možné tohle. Jinak k tomu počítači jedna velice důležitá věc, u které jsem se vlastně modlil, aby k tomu vůbec došlo, tak je to vlastně taková věc, že
ten počítač má strašně rychlý chod. Já jsem včera s panem Rendisem, kterého určitě také znáte, můj kolega z YouTube, tak jsme včera testovali hry, takže jsem testoval Valorant, což je vlastně hra roku 2020 a můžu vás ujistit, že jsem si to nechal prostě na střední detaily Full HD rozlišení a jel jsem to na nějakých 400-450 fps, takže si asi umíte udělat představu, jak ta hra prostě běžela, no neskutečně kvalitně. Pak jsme zkusili hru CSGO, tak tam jsem si všechno hodil na low, protože nevím aj síla zvyku, ale nechal jsem full HDčko a já říkám, jediné co nechám, tak renderování, myslím více jader, tak, to je to správné, tak jsem nechal zapnuté více jader a to prostě využívá více jader procesoru, no a uvidíme jak to pojede. Boom, 500 až 600 fps, jo, na normálních mapách to bylo 450 až 500. Tak jsem si řekl, OK, tak tohle je výkonné jako fakt solidně, takže tady nebudeme vůbec nic řešit, že jo. Pak jsme teda zkusili, já jsem teda pak ještě zkoušel GTA 5, která taky jede, normálně ji hraju na normál, nepotřebuju jet na high, i když vím, že to rozjedu, ale na normál se vším všudy 1280 na 720, tam full HDčko fakt mi nepotřebuju, tak jsem to jel na nějakých 230 fps, tuším, protože ta hra celkem jako je graficky náročná, ale vůbec mi to nevadilo, jako čistý obraz, úplně paradička. A pak jsem samozřejmě slyšel o téhle hře Among Us a řekl jsem si, že ji teda jako zkusím, nicméně jako neříkám, ne že by to byla úplně špatná hra, to určitě ne, jako hledat vraha, to mi připomíná hodně serverů z toho, jestli víte, kdo hrál, ježíš, jak se to jmenuje, jenom pro boha, do prčic, 6-3-5-6-1. Dobré, to máme odkodované. Bože, jak se to jmenovalo jenom. Stojí to 10 deček na Steamu, hodně, hodně známe, ty blaho, a mě teď vypadne název, to snad není možné. Bože můj. Já si nevzpomenu. Garry's Mod, Garry's Mod, ano, už jsem si vzpomněl, Garry's Mod. Jo, a Garry's Mod prostě jako musíte znát, to je jako něco úžasného. Takhle. Finky, co tu děláš, jako? Finky, ty se mi nezdáš. Dead body reported, Za mě to je, já si myslím, ty blaho. To bude Rick. O co? To bude Rick, prostě. Where? Dobré, tak Rick se ptá kde a ten se ptá kdo. Každopádně, tahle hra je taky o tom, imposter, jo? Takže ty jsi to nahlásil a většinou vrahové jsou takový, že to hlavně nahlašujou. Takže tobě to prostě hodím a tečka. Seš vrah, kamaráde. To jsem opravdu zvědavý, jak tahle hra dopadne, protože já upřímně vůbec ještě furt nevím, o co tady jde, jenom vím, že prostě se musí přijít na to, kde je vrah, ale co tady mám třeba dělat nebo tak, pokud někdo ví a máte už s touhle hrou velkolepé zkušenosti, tak budu moc rád za nějaké nápovědy v komentářích, aby třeba nějaká ta další epizoda mohla být lepší. Pokud ale si myslíte, že to nebude dobré, tak mi prostě napište, hele, k tobě se tahle hra prostě nehodí, nehrají a v pohodě. Nemám s tím vůbec žádný problém, nejsem takový, že bych to bral nějak jako špatně, takže v klidu, já pochopím všechno, já jsem pro srandu. Takže, máme ještě 60 sekund do konce hlasování, tady už podle mě hlasovali všichni, že I vote, takže si myslím, že jako celkem v klidu už tam všichni hlasovali. Jinak, toto je můj poslední školní rok, pokud někdo z vás ještě neví, a znamená to, že asi po novém roce, nečekaně, videa trošičku ustanou, protože budou přípravy na maturity, které jsou už teďka, normálně já jsem takový, že se prostě připravuju už teď, ale věřte mi, že nervozita prostě stejně mě jednou dožene a stres a prostě nebudu mít náladu ani na YouTube, ani na ty samotné zkoušky, nicméně jenom bych chtěl, abyste potom pochopili, že prostě už videa nebudou vycházet tak často, dokud nebudu mít maturitu, no a 1. června už mám oficiální nástup do práce, jo? Buď to udělám maturu nebo ne, prostě ta práce tam je a zdali budu pak na opravným termínu, což doufám teda, že ne, ale kdyby se náhodou stalo, tak jenom ať víte, že prostě ten YouTube bude trvat tak či tak, i kdyby třeba vycházelo jenom jedno video týdně, tak prostě bude vycházet. Jo, třeba pan Kostka to teďka pojal tak, že si dal dovolenou a tím to haslo. Nevím, z jakého důvodu někdo hlasoval pro mě, ale v klídečku. Teď tady proletí ten červený a
Remíza, je to remíza. Pěkně, pěkně, pěkně. Takže počkej, máme tady poustra. Sima jsem viděl, takže já se asi budu držet Sima. Protože Sim vypadá, že by mohl být relativně v klidu. Takže já se... Ne. Tak, šup. A to je 4, 1, 2, 5, 8. Tak. Jenomže ještě si musí odkodovat ten druhý. Počkej, Sime. Já tady s tebou asi počkám. Já potřebuju, aby tady někdo byl. Já potřebuju být s tebou. S tebou chci být. S tebou. S tebou. Tak. Dobré, dobré, už to ustalo, už to ustalo. Už to ustalo. Takže v klidečku. Samozřejmě třeba nějaký záznam ze hry CSGO nebo GTA 5 možná i by se mohl v budoucnosti objevit. Každopádně ještě jsem to netestoval, jak to pojede, ani nevím, jak pojede tahle ta hra, protože někdy to bývá tak, že při nahrávání prostě to jede úplně v klidu a pak když jdu do renderu a vidím tu samotnou hru vlastně na pozadí, tak se to strašně seká, ale mě to teďka jede celkem plynule, což jako za PC sestavu v hodnotě asi 20 000 by to mělo jet plynule, že jo? Okej. Riku? Dobré, víme, kdo je vrah. Víme, kdo je vrah. Je to Rick. Je to Rick. Takže víme, kdo je vrahem. Víme to stopro. Takže Rick je vrah. No, Riku, toho už se nezbavíš. Toho už se nezbavíš, kamaráde. Já už jsem tě odhalil a tím to prostě hasne. Tak koho zabiješ teď? To by mě zajímalo. Tady jsou teďka všichni? Dobrý, no, dobrý. Takže jo lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like, případně odběr, jak už zde bylo řečeno, případně nějaký hezký komentík a nějakou radu do budoucna. Mějte teda na paměti, že PC sestava už je doma, jinak by tohle video vlastně vůbec nevyšlo a čeká vás také jedno malé překvapení, které by mělo už konečně docílit těch 100 odběratelů, protože tam, já to mám takhle. Říká se, že prostě trpělivost přináší růže, jenomže pokud za celý rok točím videa, které jsou podle mě celkem v pohodě a těch 100 odběratelů prostě nenazbírám, tak mám za to, že to vlastně nemá ani cenu točit. To nemá pro mě vlastně ani cenu točit, protože ta představa, že prostě ne, tak prostě ne, jako jo. Já se teda ale nevzdám, jenom vám říkám, že prostě původně měl být plán takový, že rok 2020 bude můj rok natočení videí. Samozřejmě pokud by to pokračovalo, jak teďka, že jsem dlouho nic netočil, protože jsem doma neměl ani na čem to točit, tak jasné, to beru, takže vám nějaký ten čas navíc ještě dám. Nicméně jenom ať víte, že bych strašně moc rád aspoň těch 100 odběratelů měl, protože jakmile podle mě člověk docílí té stovky, tak už to pak jde celkem rychle a mě tím vlastně jenom přihodíte vlastně, jak kdyby, no, však víte, takovou tu motivaci k tomu, abych začal ty videa trošku více točit. Já tady tohle video si budu snažit udělat tak, aby to bylo sledovatelné, aby to bylo v pohodě, jak zvukově, takhle, jak po zvukové, tak i vizuální stránce, to je ta správná věta. No a pokud by se vám to samozřejmě nelíbilo, tak tam nahoďte třeba i ten dislike a napište, že prostě ne, sorry frajere, ale tohle mi k tobě prostě nepasuje, zůstanu těch videí, co jsi dělal předtím a hry nech na odborníka. Může se stát, jo. Ale je to na vás, nechám to na vás tady tohle. Každopádně tohle video bylo z Among Us, bylo to z představení nového počítače, který mám doma. Znovu opakuju, fakt silný procesor, včetně grafiky, tichý chod. Strašná rychlost, prostě úžasné, úplně strašná rychlá rychlost, tak jsem to chtěl říct, jo, abyste si neřekli, že ta rychlost je strašná, ne, je strašně dobrá prostě, ano. Jinak omlouvám se třeba pokud zním, že neumím moc mluvit, protože když už za tím mikrofonem nějakou dobu nesedíte, tak prostě ztratíte ty vyjadřovací schopnosti, ale nebojte se, to si do příště jistě doladí. Takže ještě jednou děkuji moc a v dalším videu se na vás budu opět těšit. Takže se mějte všichni, opatrujte se a v dalším videu se na vás opět těším. Zatím, čus.